Ve Valašském meziříčí vykročilo v loňském roce na společnou cestu životem celkem 118 párů, to je více než v roce 2013. Dlouhodobě ale počet uzavřených sňatků klesá. Je to dlouhodobě trend, ano. Nechtějí se lidé vrátit. Nejčastějším místem konání svateb zůstává obřadní místnost. Stále populárnější jsou ale mezi novomanželi další možnosti, které město nabízí. Zámek Kinských, o to je taky zájem, proto je stanovené, že každá druhá sobota v měsíci ty svatby probíhají na zámku Kinských. Zde je možnost uzavřít snětek uvnitř zámku nebo v zámecké zahradě. Mezi oblíbená místa patří také kaple zámku Žerotínů. Některé páry ovšem přichází i s vlastními kuriozními nápady. A tak místní matrikářky s úsměvem vzpomínají na svatby opravdu netradiční. Asi na tom koupališti, ale nebo teď si vzpomínám ještě ve fotbalové brance. Kromě počtu snědků vzrostl ve Valašské meziříčí oproti roku 2013 také počet narozených dětí. V Loni se narodilo 814 dětí, což je vlastně jenom o 7 dětí víc, než předešli rok, ale tak doufáme, že to bude čím dál tím lepší teďka. Nejvíce novorozenců spatří poprvé světlo světa v měsících lednu a prosinci. Nejoblíbenějšími jmény byly v uplynulém roce u chlapečků Jakub a u holčiček Eliška. Stále více rodičů pro své potomky ale vybírá jména tradiční. Třeba Antonín, Josef, František, Jo, pořád u těch holčiček je Eliška, Tereza a teď se začnou vypovovat Viktorka, Viktorie. Cizí a exotická jména naopak ustupují. I tak se ale ve Valašském meziříčí v roce 2014 narodili například Etienne, Nikolas, Kevin, Anabela nebo Leila.